Uzávěrka přijímání prací do Czech Press Photo 2014 30. září. Letošní ročník Czech Press Photo je zvlášť významný, řekla bych slavnostní. Má 20 let a to už je, jak se patří, výročí. A proto bych velmi ráda pozvala k účasti jak účastníky fotografické soutěže, tak účastníky videosekce. Posílejte své práce do 30. září, nikoli v později. Máme obě poroty, jak mezinárodní porota, fotosekce, tak videoporota. Má velmi, velmi zajímavé členy. Pokud jde o fotografickou porotu, mezinárodní porotu, máme tam tři zajímavé ženy letos. Tou jednou z nich je hvězda světové reportáže Heidi Levine, která je zvláštní tím, že je válečnou fotografkou, a to doslova a do písmene, vzdor tomu, že je matkou tří dětí. Je to sice rodilá Američanka, ale už téměř tři desetiletí žije v Izraeli a fotografuje konflikt izraelsko-palestinský z obou stran, a to velmi nestranně a velmi působivě. Zajíždí i na jiná válečná pole ve světě a ona přijede a bude přítomna zahájení své výstavy ve Photonikon galerii v Praze na Smíchově. Takže od 10. října bude tato porotkyně vystavovat po více než měsíc v Praze. A pokud jde o další členy poroty, další ženou v porotě je kurátorka významného německého muzea, muzea Ludwig, Miriam Halvany, a třetí příslušnicí ženského pohlaví, tedy slabého pohlaví, je známá Španělka, která je historičkou fotografie, kurátorkou řady výstav, autorkou řady knížek, a jmenuje se Laura. Pokud jde o mužské členy poroty, tak bych upozornila možná na významného ředitele britské agentury Panos Pictures, Adriana Evanse, a na šéfa obrazového zpravodajství Agence France-Presse Paříže. Takže myslím, že to bude spravedlivá porota, protože jsme se snažili, aby v ní byli jak fotografové, tak lidé, kteří se zabývají obrazovou, estetickou stránkou fotografie. A pokud jde o videoporotu, tak tam jsou osvědčené osobnosti českého filmového světa, z nichž bych jmenovala třeba Olgu Samerovou, známou dokumentaristku, nebo Pepíka Harvana, režiséra dokumentárních filmů, Honzu Vaniše, kameramana a řada dalších. Pokud jde o samotný program výstavy, tak si myslím, že si na své přijdou jak fotografové, tak široká veřejnost, protože právě u příležitosti letošního 20. ročníku chystáme program velmi bohatý, který začne vlastně už v ten den, kdy se předávají ceny, což je 20. listopadu. Už ten den bude řada prezentací vítězných fotografů, o nich zatím vlastně ještě nevíme, kdo to bude. A potom během výstavy až do konce příštího roku budou nejenom besedy s vítěznými fotografy, ale budou i semináře a chystáme workshopy. Takže si vlastně všichni přijdou na své. Takže pošlete hlavně své nejlepší práce, podle vašeho názoru nejlepší, a poroty už je ohodnotí.
Uzávěrka přijímání prací do Czech Press Photo 2014 30. září.